Příjemný a úspěšný den všem, kteří nás sledujete, všem, kteří posloucháte náš podcast. Moje jméno je Matuš Kuchálik a jsem zakladatelem projektu Teorie peněz. Projekt, který si dává za cíl vás inspirovat. Inspirovat vás v témě, která není úplně možná oblíbená. Je to téma peněz a osobních financí a pomocí našich rozhovorů s úspěšnými hosty se vás snažíme inspirovat k tomu, aby se malinko ty misky váh narovnaly. Na jedné straně totiž to je ten čas a energie obrovská, kterou věnujeme vydělávání peněz. Na druhé straně je péče o naše finance a peníze. A vo většině případů asi sami nějak tušíme a cítíme, že tahle ta miska váhy je nakloněna ve prospěch vydělávání těch peněz. Dnešní rozhovor bude ve znamení investic a jsem velice rád, že moje pozvání přijal Pavel Kohout. Pavle, dobrý den. Dobrý den. Pavle, vás krátce teda představím, i když si myslím, že spoustu z našich posluchačů a diváků vás bude znát. Pavel je ekonom, publicista, podnikatel a taky zakladatel několik investičních fondů v České republice. Vy jste začal působit ve financích od roku 1993. Postupně jste pracoval v PPF, v ING Investment Management, dneska jste působil jako poradce českých ministrů a taky od roku 2009 do roku 2011 jste byl členem Národní ekonomické rady vlády, takzvaný NERF. No a nejnovější váš počin je založení investiční společnosti a fondu Quant. Něco byste ještě možná doplnil? Já bych ještě dodal, že to není úplně to nejposlednější, to skutečně poslední je společnost Algorithmic Investment Management. Aha, OK. To je novinka, to je konec roku 2018. Uh-huh. A tahleta společnost se věnuje čemu? Algoritmické investování, něco trochu na způsob kvantu, dalo by se říct, ale je to podle jiného právního základu a je to prostě taky částečně na jinou klientelu. Rozumím. Určitě se i k tomu dostaneme se ku kvantu, dostaneme se k vašim investičním strategiím a názorám. A dnes se budeme bavit o takových pár nosních tématech. První určitě, vy jako ekonom taky máte své osobně finance, takže jenom krátce načrtnem, jak o tom přemýšlíte vy, jaké máte vyzkušenosti. Dál se určitě podíváme na konkrétné užitečné rady pro naše posluchače, které se nacházejí v různých fázech jejich životů. A pak půjdeme víc do detailu a budeme se bavit o konkrétních investičních strategiích, které dlouhodobě můžou generovat, řekněme si například 6-7% ročně. Pavle, možná otázka na úvod. Na vašem blogu jsem četl, že jste na začátku kariéry chtěl naprogramovat počítačovou hru. To se taky stalo. Ano, prodat spoustu kopií a na tomhle tom zbohatnout. Byl to takový business plán, no, ale moc se to nepovedlo. Všem to zkroskotalo. No, zkroskotalo to na tom, že já jsem byl analytik, vývojář, designér, a ještě jsem měl na starosti prodej a ještě ke všemu účetnictví. Takže to byl projekt, který se nedal v jednom člověku zvládnout a tenkrát jsem nenašel nikoho, kdo by do toho chtěl jít se mnou a dělat to ve velkém. Takže nakonec to dopadlo tak, že jsem prodal v podstatě jenom několik málo kopií hry, která simulovala obchodování na burze. Ovšem z těch několika málo kopií jich většinu koupili manažeři tehdejších investičních privatizačních fondů a od několika z nich jsem dostal pracovní nabídku. V jednom mě jsem dostal 3 pracovní nabídky, což byl rekord, který jsem potom už nepřekonal. Takže jednu z nich jsem nakonec přijal a byl to tehdejší první privatizační fond, ve zkratce PPF. Mm-hmm. OK. Co pro vás vtedy znamenaly peníze? A když to porovnáte možná s dneškem, co pro vás peníze znamenají dnes a co vám v životě přinášejí? No tak to bylo docela jednoduché. V tom roce 1993 peníze znamenaly, abych měl z čeho žít a kde složit hlavu, protože jakožto mimo pražský jsem jako dosti zoufale tenkrát tady hledal nějakou možnost ubytování s velmi omezeným rozpočtem. No a jako to je taková podstatná a základní věc, od které se odejí všechno ostatní. Že? Ano.
Co vás žene dnes dopředu, když zakládáte různé teďka fondy, posouváte se v kariéře ještě dál, co vás žene jakoby vpřed? No tak částečně rodina a částečně jako taková myšlenka, že chci dokázat něco, o čem mnozí tvrdí, že není možné. A to je? No to je právě ta investiční strategie, na které je založen již zmíněný fond Quant a ta rovněž zmíněná společnost Algorithmic Investment Management. Aha, dostaneme se ještě k tomu. Ta moja další otázka směřuje, představte si, že vám dneska je právě do těch 30 let, jak když jste jakoby začínal, a máte příjem 30 tisíc korun měsíčně, tak jak prostě nástupný plat v mnohých jako regionu České republice. Co byste s týma penězma dělal? Jak byste začal investovat? No tak v první řadě bych si musel vyjasnit, kolik mi vlastně zbývá po odečtení takových těch nutných nákladů, jako je bydlení, strava a tak dále. Snažil bych se vyškrtat všechno, co není podstatné, co není nutné, co není životně důležité. Jako, když si vzpomenu, když mi bylo 30 let, tak tou dobou jsem ještě ani neměl auto například, jo, protože jsem na to prostě neměl. Rozumím. Ne, že bych nevydělával ve 30 letech, aby si někdo nemyslel, ale prostě na to nezbývaly peníze. A takže prostě něco se musí oželet a kdybych tenkrát začal investovat do, dejme tomu, nějakých amerických akciových fondů, mluvíme o roku tak 1995 nebo tak, když mi bylo, ne vlastně před 97 mi bylo 30 let, jo. Tak kdybych začal v tom 97. pravidelně disciplinovaně investovat tímto způsobem, tak jako dneska bych měl velmi slušně zainvestováno a navzdory těm různým peripetím, které se staly, jako ty různé finanční krize a bubliny a tak dále, tak by to byla velice pěkná bilance. Proč jsem to nezačal teda? To je ta otázka. Proč jsem nedělal to, co teďka doporučuji? No jednoduše proto, že tenkrát v 90. letech se ještě nedalo investovat normálně, běžně do amerických akciových fondů, nebo se dalo a bylo to drahé. A potom taky konečně se dostanu k té další věci. To je zase spíše moje záležitost, že jsem začátkem tohoto tisíciletí investoval tak obrovskou částku do bydlení, že mě to prakticky vysálo. Jo. O ten byt jsem potom přišel v důsledku toho, že jsem si tenkrát nezvolil tu pravou, ale to je zase jiná věc, to nechci. To je asi na jiný podcast. No, a to bych radši nechal. No. OK, takže byste začal teda odkládat peníze tolik, kolik byste mohl. Má to smysl, když se dneska podíváte na vývoj ceny bydlení, na vývoj vůbec jako cen v České republice, začít pro mladý lidi investovat například i s 500 korunama? Já si myslím, že to určitě má smysl, protože když investujete byť i jenom třeba tu 500 korun měsíčně, tak on se to časem nastřádá a když se podíváte, jako jak se vyvíjejí ceny akcí, hlavně teda na těch seriózních trzích, teď nemám na mysli nějaké ty podivné emerging markets, tak tam si myslím, že je to asi to nejlepší, co může člověk dělat. Pochopitelně je tady ta výhoda, že na akciových trzích se dá investovat už od malých částek, což je, řekl bych, obrovská výhoda, protože to dřív nebývalo možné. Mm-hmm. Dobře, posouváme se teda po ty časové osy dál, už vám není teda 25, ani 30, už jste za 30, přesně přemýšlíte o rodině, přemýšlíte o vlastním bydlení. Pokračujete dál v té strategii, kterou jste měl předtím, například teda investovat do amerických akcí, anebo se to už jakoby mění, co byste možná jako doporučil? No, já bych v tom pokračoval. Konec konců já v tom pokračuju do dneška. Aha, OK. A jak teda, jestli se můžeme pobavit, nejenom o přesné částky, jenom když jsme si představili teda vaše portfolio, vaši peníze, tak v jakých poměrech to máte rozdělené mezi různé aktiva?
No, já věřím americkým akciím v první řadě a potom mám nějakou částku jako relativně menší na běžném účtu pro případ, kdyby to bylo zapotřebí. Mm-hmm. A dluhopisy nepotřebuju, bez těch se obejdu. A ty další věci, jako ty různé alternativy, no tak to nestojí ani moc za řeč v mém případě. OK. A proč právě Amerika? No, protože má to dva, možná tři důvody. Ten jeden důvod je, že Amerika je analyticky nejlépe podchytitelná jako trh. Američané jsou fanatici do statistik, jsou v tom nesrovnatelně nejvíce pečliví na celém světě. Němci jsou proti Američanům lajdáci. A takže s těmi statistikami možné pracovat, je na ně možné se spolehnout, že budou fungovat a je možné na základě toho postavit modely. Nic takového se vám nepodaří pro Evropu ani pro zbytek světa, natož pak třeba pro Čínu nebo Brazílii nebo podobné trhy. Jeden důvod. Druhý důvod je, že americký akciový trh je nejlépe diverzifikovaný. Mm-hmm. Tam jsou naprosto veškerá odvětví, počínají těmi tradičními, jako je průmysl, bankovnictví, energetika a tak dále, až po taková, řekněme, kuriózní odvětví, jako dejme tomu pohřební služby, dokonce i to je v Americe na burze. No dobře, ale tohle to není ten hlavní důvod samozřejmě. A co je ale to zajímavé, to hlavní, to čím je Amerika zvláště přitažlivá, je, že tam jsou ty nejvýznamnější technologické společnosti na světě. V tomto směru jako jednoznačně vede Amerika, potom na druhém, na třetím místě je Čína a Korea, ale těm nevěřím z různých jiných důvodů. Mm-hmm. A pak dlouho něco, pak je zbytek světa a pak je Evropa. Jsme na posledním místě. Evropa ztratila šanci dostat se na technickou špičku. Za tu celou svou kariéru, počas který jste investoval, pořád vlastně jste investor, tak jedno z takových největších rizik pro každého investora jsou jeho vlastní emoce, jeho vlastní přemýšlení. A jak se vám tohleto povedlo řídit, ten svůj nějaký emoční stav? Radíte se taky s někým počas těch let, nebo se čistě spolíháte na sebe? Emoce jsou jako klíčová záležitost. Pokud je zvládnete, tak polovina úspěchu už je vaše. Musím přiznat, že jsem za tu dobu, co jsem v oboru, udělal taky několik chyb. Zdaleka ta největší chyba byla v roce 2000, když jsem příliš důvěřoval učebnicím. A odmítal jsem uvěřit tomu, to, co bylo na první pohled jasné, že internetová bublina je skutečně bublina, protože všechny ty moudré knihy, podle kterých se učí na vysokých školách, tak tvrdí, že bubliny neexistují. Mm-hmm. Nositel Nobelovy ceny v roce 2013 Eugene Fejma na tom založil celou svoji kariéru, která mu tady mimochodem vyšla, o čem se čítá Nobelova cena, ale to je akademická kariéra. Eugene Fejma nikdy pořádně neinvestoval, jako profesionálně, mm-hmm, myslím. A takže když potom index Nasdaq ztratil 70 nebo 75% hodnoty, nebo kolik tam bylo, možná 79, tak Eugene Fejma prostě prohlásil, no takové věci se zkrátka stávají. Ale že to byla bublina, to nepřipustil do dneška. Mm-hmm. No a takže člověk občas musí připustit, že ty moudré učebnice, které jsou tlusté 10 cm a plné složitých vzorců, takže nebyly psány proto, aby se jimi optimálně řídily skutečné finance, ale byly psány proto, aby se podle nich učilo. Jsou dvě různé věci. To asi nebudu slyšet naši posluchači z řad studentů rádi. No tak jako, víte co, ono to intelektuální cvičení má taky něco do sebe. Pokud člověk pochopí ty vzorce, tak ho to určitým způsobem obohatí, ale to, co by si měl uvědomit, je, že všechny ty teorie stojí na nějakých předpokladech a teď je otázka pravdivosti těch předpokladů. Například předpoklad, zdali všichni investoři mají homogenní cíle, stejnorodé cíle, a zdali mají všichni stejné vnímání rizika a stejné preference. Což určitě nemají. Což zaručeně nemají. Ano. Zdali všichni investoři jsou vždy včas a správně informováni. Řekněme, že možná ano, nebo
Téměř ano, ale další předpoklad je, že všichni investoři si interpretují ty informace stejným způsobem, to zaručeně ne. Mm-hmm. Jo, a takže tohle to jsou předpoklady, na kterých stojí momentálně převládající investiční teorie, která se učí a která je i základem mnoha praktických aplikací, ale prostě ta teorie neplatí vždycky. Někdy platí, za normálních okolností platí. Ovšem ty situace, kdy dochází k bublinám a potom k jejich prasknutí, tak už nejsou normální. Tam už ta standardní teorie přestává platit. Mm-hmm. Jo, to máte něco jako papírový deštník, krásně funguje, skládá se, rozkládá, ale pak zaprší a už to není ono. Rozumím. A vy jste teda spíš se řídil teda učebnicema, takže jste neprodal, i když se cítil, že byste měl z toho trhu vystoupit, ale peníze jste držel a pak jste přišel prostě 80% těch zainvestovaných peněz. No, přišel jsem ještě o víc, protože tenkrát jsem dělal ještě tu chybu, že jsem vybíral jednotlivé akcie. Aha. Okay. Jo, takže tohle to byly moje dvě největší chyby, které se datují do roku 2000. Pro lidi, kteří s investicemi začínají, co byste jim doporučil, když všude v telce budou slyšet, blíží se krize, černý pátek zase a podobné jako trošku strašení médií a i různých jako analytiků, jak si mají uchovat ten svůj jako klid? No, já bych možná přece jenom každému doporučil, jak jsem tady kritizoval ty tlusté učebnice, že jsou nerealistické a tak, tak přece jenom si aspoň jednu prostudovat. Jo, to nikdy neškodí. Aha. Člověk dostane na věc trochu jiný pohled a i když ta teorie je někdy dosti vzdálená od praxe, tak pořád jako to přináší takovou určitou myšlenkovou disciplínu a člověk myslí trochu jinak, než pouhý like, který do toho není nějak zasvěcený. Takže tohle to je jedna věc. A potom další věc, nedávat příliš mnoho váhy mínění nejrůznějších expertů. Ve své poslední knize Investice nová strategie, tam mám jednu takovou kapitolku, která se zabývá tím, že se tam hodnotí rady expertů. Je tam taková dlouhá tabulka, kde jsou různé výroky expertů v různých obdobích a pak je, co se stalo nebo nestalo. A většinou, když nejrůznější experti předpovídali pád, propad, krizi, medvědí trh, stock market meltdown, jo, tak většinou se to nestalo. A když potom tedy skutečně došlo k nějakému tomu propadu, tak většina těch expertů to nevěděla dopředu, i když, jak jsem tady říkal, v případě té poslední krize to viditelné docela bylo. Poradil byste lidem, aby v dnešní době cen nemovitostí si pořizovali vlastní bydlení a pořizovali to na hypotéku? Nebo aby možná to chvíli jako ožilili, bydleli v nájmu a čekali právě možná na ten propad na tom trhu? No, na to můžou být různé názory. Moje manželka například je v pohodě s bydlením v nájmu a neměla by s tím problémy. Ale já jsem zažil v 90. letech, kdy jsem neměl svoje vlastní bydlení, že mě každý druhý rok pan domácí nebo paní domácí vystěhovali prostě proto, že ten byt potřebovali pro syna, pro synovce. Dostali výhodnou nabídku prodat nebo z řady dalších důvodů, takže já jsem byl v 90. letech takový permanentní bezdomovec. Jo. Vždycky, když jsem se někde zabydlel, tak zazvonil telefon a ozval se, dobrý den, pane Kohout, je mi to velice líto, ale blablabla. Jo, musíte se stěhovat. Takže z tohoto důvodu já docela lpím na vlastnickém bydlení. Aha, OK. Jak vidíte vy, Pavle, rozdíl mezi investicí a spekulací? No, tak je to trošku vágní, ale já bych tak jako řekl, že investice je dlouhodobější a spekulace je krátkodobá. Jste to párkrát naznačil, to slovo diverzifikace. Co si vlastně pod tím lidi, kteří začínají s investováním, můžou představit? Tak pravděpodobně už každý slyšel takovou tu průpovídku o tom, že se nemají dávat vejce do jednoho košíku, což je rozhodně pravda a je to jak v těch tlustých učebnicích, tak je to zažité v běžné praxi a už se to mnohokrát osvědčilo. Jenomže je otázka, jak ta diverzifikace má správně vypadat. Ano.
tak já možná řeknu, jak nemá vypadat. Klient, řekněme, že přijde klient pro investice a říká, no tak já vlastně toho moc nepotřebuji, já už mám diverzifikované portfolio. Já mám akcie ČEZu, potom mám akcie Komerční banky a potom dejme tomu třeba ještě, řekněte něco. Moneta například. Třeba monety, jo. No tak to samozřejmě není diverzifikované portfolio, protože ty akcie jsou tam jenom tři a navíc je to z jednoho trhu a navíc ty dvě akcie jsou ze stejného odvětví. Takže dobře diverzifikované portfolio by mělo být přece jenom trochu šířej diverzifikované, aby tam nebylo jenom několik málo odvětví. Tohle to je mimochodem problém evropských akciových trhů. Protože i když evropské burzy jsou poměrně velké a významné, jako třeba Frankfurt, Londýn, Paříž, Amsterdam, tak je tam relativně malý počet odvětví, která jsou dominantní. Zejména to jsou finance, pak je to takové to tradiční strojírenství, potom ještě možná chemie a farmacie a to je skoro všechno. Potom už tam toho moc, nějaké to spotřební zboží, dejme tomu, ale chybí tam z větší části významné části moderní technologie, chybí tam spousta dalších věcí, takže evropské akciové trhy, prostě pokud se nedaří bankám, a jakože se evropským bankám za posledních 12 let nedařilo vůbec, když se nedaří pojišťovnám, tak je to taky špatný. Strojírenství je sice fajn, ale ty hlavní zisky se dneska dělají už jinde. A co ještě zbývá? Energetika. No tak s energetikou, jak to vypadá po tom německém průlomovém strategickém obratu Energiewende, no tak nevypadá to moc skvěle, protože nikdo neví, jak to dopadne a jako ta pravděpodobnost příznivého výsledku není velká. Takže diverzifikace v tomto směru pro mě znamená, zase se k tomu zpátky dostaneme, znamená to Ameriku. Jo, protože Amerika má diverzifikovaný trh a je tam dostatečně velké množství společností. Navíc teda ty americké společnosti mají z velké části globální působnost, takže to není jenom tak, že bychom byli závislí na osudu jedné, byť veliké země. Častokrát pak ale klienti přijdou a říkají, teda, že mají několik fondů, dejme tomu, že investují do 1000 firem pomocou různých jako podílových fondů. Dává i takováhle diverzifikace smysl, jakože ten druhý jako protipol, ne teda 3 firmy, ale 1000? Nebo kdy je tam vlastně diverzifikace nejvíc efektivní? Od kolika možná firem? No, zase se uchylím k těm tradičním učebnicím. V nich se uvádí minimálně 30 akcií, což může být dostatečné, ale nemusí to být dostatečné. Když se podíváme třeba na akciový index Dow Jones 30, tak tam je 30 akcí a podle vývoje tohoto indexu během dlouhého období se zdá, že to stačí. Index Dow Jones se chová velmi podobně jako ten velký index S&P 500, někdy dokonce ještě rozuměji. A takže pro takové ty blue chipy, pro takové ty velké zavedené akciové společnosti bych řekl, že těch 30 je docela dostačující. Pokud ale pracujeme třeba s nějakým novým odvětvím nebo prostě investujeme do něčeho, co je novinka, což byl třeba případ v roce 2000 ty internetové akcie, tak tam už těch 30 nestačí, protože můžete si vybrat 30 akcí a můžete minout jednu, která bude ta důležitá. No, pokud byste investoval v roce 2000 a minul, dejme tomu Amazon, no tak to by byl problém, protože byste mohli investovat zrovna do těch 30, kterým se potom nedařilo. A ten Amazon, který tenkrát vypadal úplně stejně dobře nebo špatně jako ty ostatní, tak ten byste vynechal. Mimochodem teda Google ještě nebyl na burze v roce 2000, jo, takže to je zase další věc. Ano. Proč má, teď jsme se bavili o těch různých možnostech a že to smysl má, že dneska lidi mají jako velkou příležitost odkládat
a slušně investovat od 500 korun měsíčně. Proč ale stejně většina Čechů a Slováků má například, neznám ty poslední statistiky, ale jestli řekneme číslo 80% všech našich peněz je uloženo na bankovních účtech, spořících účtech, stavebních spořeních. Proč tomu teda tak je? Proč neinvestujeme víc? Částečně to jsou špatné zkušenosti, protože, jak jsem tady zmínil, 90. léta, tak to byla taková éra špatných zkušeností s investováním. Jo, taková ta neblaze proslulá třetí vlna privatizace, nebo Viktor Kožený a jeho hervardské fondy, tak to byly takové skandály, které dosti znatelně poškodily pověst celého odvětví, a to na desítky let dopředu. Mm-hmm. Jo, ještě za 10 let si to lidi budou pamatovat, ještě za 20. Mm-hmm. Hlavně tady ta starší a střední generace. A pak je tady možná faktor, že to není tradice a že je jako intelektuálně obtížné pronikat do něčeho nového, co není zrovna tak jako úplně módní. Jo, řekněme, akcie to je věc, která už je tady v podstatě stovky let a není to tak jakoby sexy, není to cool, není to módní jako třeba kryptoměny. K tomu se určitě dostaneme, tam bude směřovat i moje další otázka. Máme tedy vůbec šanci, jo? Častokrát ekonomové mluví o tom, že doháníme západní země v životní úrovni, ale když se nad tím jako zamyslíme, tak pokud bude průměrný Čech alebo Slovák mít zainvestované v stavebním spoření nebo na spořícím účtu a průměrný Němec bude mít zainvestované například ve fondu nebo v nějakých dluhopisech, tak máme šanci je vůbec někdy dohnat, i když teda přímou anebo průměrnou mzdou jich dohánět budeme? No, pokud se podíváme na statistiky finančního majetku domácností, tak tam jsme na tom ještě hůře než ve statistikách příjmů. Hmm. Protože pokud jde o příjmy, tak tam jsme asi na necelých 40% německé úrovně, pokud se jedná o nominální vyjádření. O něco lépe jsme na tom v poměru k paritě kupní síly, i když to já moc nevěřím. Hmm. Ale pokud jde o objem finančních úspor, tak tam je to srovnání naprosto tragické. Uhum. A nejenom s Německem, ještě horší to srovnání, dejme tomu s Holandskem, s Dánskem, s Británií, s Amerikou nebo dokonce se Švýcarskem. Hmm. A co tedy proto můžeme všichni udělat, aby se ta finanční gramotnost zlepšila? Napadá vám nějaký nápad možno, jak finanční gramotnost zlepšit? Tak já nevím, no, tak já to řeším tak, že píšu knížky. A čas od času mi napíše nějaký čtenář, jako že jsem mu třeba pomohl, nebo že jsem mu zachránil peníze. Což mě potěší na tom nejvíc. Ze všeho musím říct, že z profesního hlediska mě vždycky nejvíce potěšilo, když se podařilo klienta zachránit před ztrátou. Mm-hmm. Ať už šlo o varování před nějakým podvodným schématem, nebo varování před nějakou příliš rizikovou investicí, nebo cokoliv jiného dalšího. Když nad tím budeme přemýšlet tak, že budeme se bavit teda čistě o Americe a budeme tím přemýšlet v tom smyslu, že můžeme očekávat, že dlouhodobě ta peněžní zásoba se bude pořád zvyšovat. A tím pádem ruka v ruce s tím pojdu i akciové trhy, takže ty 6-7% je reálný. Jo, je to kvantitativní teorie peněz, v podstatě podle Miltona Friedmana, akorát, že Milton Friedman se nikdy nezabýval akciemi, asi ho to nezajímalo, ale pro akcie ta jeho teorie sedí naprosto dokonale, ještě lépe než pro spotřebitelské ceny. Mm-hmm. Co byste doporučil teda začínajícím investorům, ale investorům, který už fungují na tom trhu, pro to, aby byli úspěšní? No, takový možná jakoby všeobecné zásady, které se držíte vy. Už jsme o některých mluvili, takže je to diverzifikace, je to soustředit se na Spojené státy. Ještě něco, co byste možná přidal? Pro osoby, které mají pravidelný příjem, což je naprosto drtivá většina, protože skoro každý je zaměstnanec, který má nějakou měsíční mzdu, se kterou může počítat, tak pravidelné investování. Uh-huh. A proč právě pravidelné? No prostě proto, že to vede k disciplíně a ta disciplína vede k tomu, že i když trhy budou padat, tak budete investovat pořád a budete investovat se slevou. A když potom trhy zase se zpětně oživí, tak můžete mít radost z toho, jak jste viděli na krizi. Uh-huh. Doporučil byste jim to začít i v dnešní době,
když právě spousta těch analytiků, těch prognostiků říká, že už to je strašně vysoko a že určitě nějaký pád už musí přijít, že naposledy přišel velký pád a krize v roce 2008. No, v roce 2008 vypadaly ty základní finanční ekonomické ukazatele naprosto jinak než v současné době, ale dobře, to necháme stranou. Ano, myslím si, že to je dobré. Dokonce, i kdyby někdo začal investovat v tom říjnu 2007, tedy v tom nejhorším možném období, tak i tak by se mu to vyplatilo. Mm-hmm. John Bogle, zakladatel Vanguardu, jedný z největších vlastně investičních společností na světě. Já jsem četl s ním nějaký článek nedávno, nebo o něm, jak se jenom vyjádřil, že za tu celou svou kariéru nepotkal nikoho, komu by se povedlo pravidelně a dlouhodobě časovat trh. Takový to někdy, když se nás někdo zeptá, no a nemůžu teda nakoupit, když bude ta největší krize a prodat, když ty ceny těch akcí budou vysoké. Jak se na to díváte vy? Já si pamatuju taky ve vaší knižce, že jsem četl, že časovat trh úplně nemá smysl. Na druhou stranu, teď fond Quant se o to snaží, se to tak jakoby můžu nazvat, a možná na jaký jako předpokladech teda... Nejenom, že se snaží, ono to funguje. Ono to funguje, OK. Co se teda změnilo? Připustme, že to nefunguje tak dlouhodobě, ano. Aby bylo možné jako prohlásit, že to funguje prostě pro dlouhá léta a desetiletí, ale jako prostě ten první test ohněm, ten fond v něm obstál a obstál dobře. Mm-hmm. Obstál lépe, než dejme tomu fondy renomované společnosti C kvadrát, která se chlubí tím, že má špičkové algoritmy a špičkové IT zázemí, jo? Což mě tady potěšilo, když jsem zjistil tohleto srovnání. Aha. A jako, no, připustme, že časování trhu dělá málo kdo v první řadě. Potom pokud to někdo dělá, tak to taky zpravidla dělá špatně. Protože typický přístup analytiků bývá přehlcenost informacemi. Typický analytik si ráno pustí Bloomberg nebo nějaký jiný zdroj informací případně, ale skoro všichni používají ten Bloomberg. A na tom Bloombergu se začnou objevovat zprávy. A těch zpráv je mnoho, je jich desítky za jeden den. A teď tam jsou zprávy jako například revize hrubého domácího produktu za poslední čtvrtletí, odhady inflace, nezaměstnanost, pak je tam počet pracovních míst na jednoho nezaměstnaného, nebo naopak, pak je tam index, dejme tomu, výrobního sektoru, pak tam index stavebnictví, pak jsou tam očekávání nákupních manažerů a je toho prostě desítky. A teďka psychologicky vzato ten manažer si z toho musí něco vybrat a nejspíš si z toho vybere to, co na něj nějak tak jakoby emocionálně zapůsobí. Ať už to je třeba nezaměstnanost nebo index nákupních manažerů nebo třeba ceny nemovitosti nebo já nevím co. Tak prostě vždycky z toho kaleidoskopu informací se vybere nějaký střípek. No a tohle to je způsob, jakým se v podstatě generují náhodná čísla. Mm-hmm. Jo, jako v podstatě psychologicky si každé ráno ten člověk vybere něco, co většinou není vůbec koherentní, něco, co samo o sobě může dávat nějaký smysl, ale když se to vybírá takhle fragmentárně, tak to nakonec žádný smysl nedává. Takže nakonec se stane, že ten manažer, který se pokouší tímto tradičním způsobem časovat trh, tak je otrokem svých emocí a otrokem různých módních vlivů. A když jsou titulky, jakože analytici se domnívají, že akcie jsou nadhodnocené, tak on začne prodávat. A když jsou titulky, že analytici se domnívají, že akcie jsou podhodnocené, tak začne kupovat, i když ty názory analytiků jsou generované úplně stejným způsobem, tedy chaoticky, fragmentárně, jako názory toho samotného manažera. Takže tohle to je důvod, proč naprosto drtivá většina manažerů, kteří se snaží časovat trh, neuspěje. Mm-hmm. A teda váš přístup je postaven na čem? Náš přístup je postaven na něčem naprosto odlišném. Kdysi dávno, ještě v 80. letech, když jsem myslel, že budu počítačový inženýr, tak jsem četl článek o
procesorech typu RISC. To nemá nic společného s rizikem. To je zkratka, která znamená Reduced Instruction Set Computers nebo něco. Prostě RISC. Aha. Procesory s redukovanou sadou instrukcí mají menší počet instrukcí než běžný procesor, což na první pohled vypadá jako nevýhoda. Ale díky tomu, že mají úspornou architekturu, tak ty instrukce jsou vykonávány rychleji, takže nakonec ty procesory RISC můžou být rychlejší a úspornější než běžné klasické procesory. Mimochodem, procesor typu RISC má každý dneska ve smartphonu. Jo. Takže je to koncept, který se skutečně ujal. A já bych řekl, že náš přístup je analýza s redukovaným objemem informací. Kdy odfiltrujeme to všechno nahodilé, to všechno, co může mít význam, ale nemusí, a necháme jenom to, co význam opravdu má. Časté téma, kterou Češi řeší, jsou nemovitosti. Zatím jsme se bavili teda o akcích. Co říkáte na investiční nemovitosti momentálně? Dávají smysl, nebo celkově, jak se na to díváte vy? No, zase bych tady říkal ano, ale v zásadě nemám nic proti nemovitostem. Chápu ten důvod, proč mnozí lidé jim dávají přednost. Na druhé straně je tady nejméně dvě nebo tři ale. To první ale je, že investice do nemovitostí je to trochu podobné jako s výběrem akcí. Můžete si vybrat dobrou akci a pak je to fajn, a můžete si vybrat špatnou akci a pak to není tak dobré. Můžete si vybrat samozřejmě i špatnou nemovitost. Můžete si vybrat nemovitost, která má třeba nějaké skryté vady. I když je nemá, tak je třeba v lokalitě, která jejíž osud se v budoucnosti nebude vyvíjet příznivě. A i když si vyberete kvalitní nemovitost v dobré lokalitě, tak pořád tam ještě číhá několik dalších možných zákeřností. Minimálně třeba ta možnost, že se třeba radikálně zvýší daně z nemovitostí, což je věc, která se vždycky periodicky objevuje na jednáních vlády. Mm-hmm. Já si pamatuju, že o tom jednala už Sobotková vláda někdy v roce 2001 nebo 2002, nebo kdy to bylo. Nebo to byla Špidlova vláda vlastně. Pak se to tady odsunulo, protože vyšlo najevo, že většina členů vlády nějakou nemovitost má a nechce platit vyšší daně. A třeba se to nepodaří takhle odsouvat do nekonečna. Mm-hmm. Pak je tady ještě ta další věc, že nemovitosti, které jsou kvalitní a v dobrých lokalitách, bývají šeredně drahé. Natolik drahé, že když si spočítáme nájemní výnos, neboli rental yield, což je obdoba výnosu do doby splatnosti u dluhopisu nebo dividendový výnos u akcí, tak to vychází doslova na pár procent, možná dokonce ještě méně než 2%. Mm-hmm. Takže tam je spíš ta naděje, že ta nemovitost bude časem dražší, než by to nějak jako výrazně vydělávalo v současnosti. Další háček je v tom, že investice do nemovitostí nejsou bezpracné. Kdo v tom nikdy nepracoval nebo nikdy se nepohyboval, tak má prostě pocit, že má v katastru nemovitostí nějaké záznamy, v těch bytech nebo domech bydlí nějací nájemníci, kteří pravidelně s železnou pravidelností posílají každý měsíc nájemné. No, ona ta pravidelnost nemusí být tak úplně železná ve všech případech v první řadě. Další věc je, že ty byty nebo domy potřebují nějakou údržbu. Pak se taky čas od času stane, že nájemník ztratí klíč nebo mu tam teče voda, člověk musí vstávat v noci a jet to na místo řešit. Jo, takže když už člověk má od 4 nebo 5 bytů výše, tak už se z toho stává skoro full time práce. Ano, není taková ta bezprasná investice, ale potřeba do toho investovat čas a energii. Jo, přesně tak. Co zlato? No, pokud to někoho baví, pokud někdo jako má takovou touhu vlastnit nějakou tu cihlu, tak proč ne? Ta cihla nikdy neztratí úplně hodnotu. Na druhé straně jako není nikdy záruka,
může se stát, že ji koupí v ten nesprávný moment a pak třeba bude čekat 10 let, než nabíde znova zpátky té své hodnoty. Takže u zlata je to něco trochu jako u akcí, s tím rozdílem, že zlato nemá žádné dividendy a nemá tam žádný poměr PE a ani jinou veličinu, podle které by bylo možné hodnotit, jestli zlato je momentálně drahé nebo levné. Ano. Pak je tady ještě ta nepříjemnost, že u zlata je dosti značný rozdíl mezi prodejní a nákupní cenou. Takže kdybychom dělali transakci jako koupit a prodat jako tam a zpátky, tak tam u menších investic vychází najevo, že bychom přišli hnedka z kraje o desítky procent. Tam je, já aspoň častokrát slýchávám ten argument, který se možná prodejci zlata nebo lidi, kteří doporučují koupit zlata, řídí, je ten, že je taková jako pojistka proti případné, jak to nazvat, katastrofě celosvětové, ekonomické, politické. Dá se na tohle takhle jako pohlížet? No, takhle, ano a ne. V první řadě tedy občas se v historii stávalo, že došlo k nějakému historickému zhroucení nějaké země nebo ekonomiky. Naposledy v Evropě to bylo samozřejmě po druhé světové válce. Nicméně, když si přečteme nebo vyslechneme od pamětníků něco o tom období těsně po válce, tak tam vychází, že taková ta hlavní běžně používaná platidla nebyly ani tak zlato, protože ono zlato se dost těžko dělí na menší právě části, ale byly to v první řadě cigarety, potom v případě západního Německa americké nylonové punčochy a pak ještě takové univerzální platidlo, což byly hodinky v tehdejší době. Velmi vyhledávané, skoro bez ohledu na značku a typ. Jo. Takže tyhle ty tři komodity v zásadě byly tenkrát velmi populární. No, nejsem si jistý, jestli v současné době by kterákoliv z těch tří věcí stála za investici. Jo. Možná ještě tak ty hodinky, jo, to by asi stálo za úvahu, pokud teda toho někoho baví a někoho to zajímá. Ale když máte někde prostě kilovou cihlu zlata a přišlo by nějaké kataklizmatické katastrofě typu druhé světové války, tak potom jako by byl problém s tím nějakým způsobem rozumně zacházet. Mm-hmm. My jsme to už taky načrtli a to je možná i módní trend nebo taková novinka, kterým se lidi začínají ubírat, a to jsou kryptoměny. Jaký je váš názor na kryptoměny a na to, co by, kolik by teda, jestli bychom vůbec měli investovat do kryptoměn, v jakom poměru možná a co můžeme od nich očekávat dlouhodobě? A můj názor na kryptoměny ještě není úplně utvořený, protože protože naštěstí jsem, nebo teda bohužel, mě minula ta úvodní část před řadou let, kdy kryptoměny byly ještě levné. A naštěstí jsem se vyhnul té horečce z konce roku 2017, kdy je všichni horečně kupovali bez ohledu na to, že tenkrát jako jednoznačně byla bublina. Pak kryptoměny poklesly, teďka v nedávné době se zase trochu schopily. Pro mě je to naprosto nepředvídatelné, naprosto neuchopitelné, jako neexistuje žádný seriózní analytický nástroj, který by se na to dal použít a technické analýze moc nevěřím a žádná fundamentální analýza na to mě nenapadá, jak by se vůbec dala provést. Mm-hmm. Spíše jsem v tomhletom ohledu trochu skeptický, protože sice bych kryptoměny úplně neodepisoval jako do budoucnosti, je možné, že někdy se to chytí, ale pokud se chytí, tak si myslím, že to bude pravděpodobně něco jiného, než je v současné době. Pravděpodobně to nebude na bázi Bitcoinu, protože ten je velmi nepraktický a pro běžné potřeby jako hodně neflexibilní. Provést transakce Bitcoinem trvá dost dlouho. Není to taky úplně nejlevnější.
a zatím není známá technologie, která by to nějak radikálně zjednodušila nebo už urychlila. Jakou možná nejhorší radu slýcháváte, co se týče jako investic, jestli jste se s něčím potkal a vůbec jako v našem jako investičním oboru? No, jeden člověk, kterého znám a kterého nebudu jmenovat z dobrých důvodů, tak před řadou let doporučil klientovi, aby prodal byt v Londýně. No, to neměl dělat. Tady se pohybujeme pořád jako ještě v té rámci těch, řekněme, legálních investic. Nebudu teď mluvit o investicích jako takových vyslovně podvodných. Jo, jako toho by byla celá řada. Ano. Jo. Nebo typy evropské banky jsou teď levné, kupujte jejich akcie. Uh-huh. Rada někdy z roku 2010. No jo, ale co od té doby udělali evropské banky? Šli ještě níž. No, ještě mnohem níž. Uh-huh. Většina takových typů na odvětví je hodně problematická, řekněme. A možná například kupte teďka biotechnologie, nebo kupte prostě health science, nebo tyhle ty věci. Může to být a nemusí. Ano, ano. V případě těch evropských bank, teda jako už v té době, kdy ta rada byla vyslovena, tak se dalo ukázat, že jako to není úplně nejlepší rada. To bylo něco podobného, jako kupujte řecké akcie, už jsou dost levné a pak šli ještě na dalších 90% dolů. Mm-hmm. Takový ty zaručené rady, vlastně kupte to, protože to je levné. Jo, pokud je něco levné, tak to může mít velmi dobrý důvod, proč je to levné. Ano. Co byla vaše největší nebo nejlepší investice celoživotní? No tak možná bych řekl akcie společnosti Partners. Aha, OK. Proč? Protože byly levné. Takhle jako já sedím trochu legraci, ale v době, kdy jsem se dostal k založení společnosti Partners, tak to byla naprosto unikátní šance, kterou se mi podařilo využít. Aha. Potom ale byla celá řada šancí, které se mi využít nepodařilo, nebo jsem nad tím mával ruku a pak se ukázalo, že to byla velká věc, jako, ale nebudeme tady ronit slzy nad rozlitým mlékem. Co by si měl ten klient na tom poradcovi všímat? Na co by si měl dávat pozor? Já jsem toho názoru, že dobrý poradce by měl hodně vysvětlovat. Vysvětlovat, proč věci fungují tak, jak fungují. Vysvětlení samozřejmě může vypadat různě. Někdy to může vypadat spíš jako přednáška, někdy to může vypadat spíš jako takové, jak bych to tak řekl, no, malování vzdušných zámků. Mm-hmm. Takže pokud ten poradce vysvětluje tak, že je tomu rozumět, že to dává smysl, že je to založené na faktech, že tam nejsou ty vzdušné zámky, ale že jako je to opravdu založeno na něčem, co intuitivně vypadá rozumně, tak to si myslím, že asi je hlavní signál, že ten poradce bude pravděpodobně dobrý. Pochopitelně se můžou vyskytnout i poradci, kteří mají takovou schopnost vymýšlet si na místě různé historky nebo dokonce celé legendy. Jednou jsem nedávno, vlastně už je to před další dobou, jednou před několika lety jsem potkal na Václaváku jednoho mladíka, který mě oslovil s tím, jestli bych měl zájem o finanční poradenství. No, to jsem pochopitelně neodolal. Nakonec vyšlo najevo, že to je člověk z jedné společnosti, kterou taky nechci jmenovat. Ne partner, samozřejmě. Ano. Na naší schůzce potom jako vyprávěl nejroztodivnější příběhy. A napřed se mi tedy pokoušel prodat pojištění, ale já jsem říkal, že mám spíš zájem o investice. A
tak říkal, že u nich mají nějaké takzvané kapitálové fondy, dodnes jsem nepřišel na to, co to vlastně bylo, a že ty vydělávají až 4% ročně. Já jsem říkal, 4%. No, pak přišel, že mají ještě další fondy, které vydělávají až 10% ročně. Já jsem říkal 10% ročně a netvářil jsem se moc nadšeně. Ano. Nakonec jsem to takhle usmlouval až na 100% ročně. 100% ročně. Jo. Wow. S tím jsem se ještě nepotkal teda. No. A ještě jsem se dozvěděl spoustu dalších věcí. Jako například, že světové měny jsou založeny na zlatě, což už není pravda od roku 1971. A už je to dávno, takže mi to vypadlo hodně z paměti, ale ten člověk měl neuvěřitelnou schopnost vymýšlet si příběhy. Ten se měl dát k filmu jako scénárista nebo něco takového. Ten neměl dělat finančního poradce. Dobře. Pavle, děkuju vám moc za dnešek, za vaše názory, za vašu inspiraci, za vaše zkušenosti. Věřím, že to bude velice přínosný a užitečný pro naše posluchače a zase budu těšit někdy příště. Tak já děkuji za pozvání a děkuji divákům, že to se vydrželi dívat až do konce.